cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou. Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu letního speciálu Častých postřehů, který se tentokrát zaměří na další atrakci. Motokáry v Uničově, pojďme na to. Každý ze závodníků má možnost si vybrat z několika motokár. Trať, kterou pojede, tak tam měří krásných 290 metrů. A výsledek každého kola se vám ukáže na časomíře. No a pro ty, kteří motokáram a tomuhle adrenalinovému sportu moc nefandí, je tu bar s občerstvením. První, druhý a třetí. Já budu určitě patřit mezi ty poslední, ale to mi vůbec nevadí. Vy hlavně nezapomeňte na to, že tu je jízda na vlastní riziko, na vlastní nebezpečí, takže žádné předjíždění a rychlé zatáčky. No a mějte se moc hezky. Dobrou jízdu, dobrý start, správný cíl a slunce duši. Ahoj.